Prostě byste doporučil starostu schválit dle zákona o obcích. Rozhodnout o pokračování věcí umístění záměru těch elektráren a účátky pouze s investorem BEP Plotna Energie SRO v předloženém obsahu. Investor BEP Plotna Energie SRO předložil návrh smlouvy o spolupráci. Město počátky se tím tímto návrhem zabývat a po odsouhlasení bude předmětem schvalování na dalším plném zastupitelstvu města. Já bych teda se tady dovolil rozšířit tady ten komentář o odůvodnění, že investor ve Plotna Energie se o jediný z těch dalších subjektů předložil zastupitelstvu města smlouvu s EGD, distributorem, o připojení předpokládaného výkonu distribuční soustavy dostávající rozvody v KAU Počátky a do současné doby jednal pouze s městem Počátky. Jestli by se tam teda ještě mohli, že investor, ne, jako jediný předložil zastupitelstvu města smlouvu s EGD, o připojení předpokládaného výkonu distribuční soustavy dostávající rozvody v KAU Počátky. Jestli pamatujete, bylo to teda v září ruského roku a ta smlouva byla podepsána v červnu, kdy teda tam i byla zaplacena ta rezervace ve výši 50%, co týká nějakého objemu 30 MW, tedy nějakých 6,3 milionů. A zároveň ještě do současné doby nikde jinde nejednalo jenom s městem, výhradně s městem. Samozřejmě byla i, víte, že se ještě k těm podkladům vám byly zaslané takové dvě varianty té formy toho odměňování. Ta jedna na době, kde se založí nějaký ten občanský fond, z kterého se přímo platili spravedlivě těm občanům toho města a těch místních částí. A pak to zbytek by našeho podkladní města a tím rozhodovali vlastně se rozhodlo prostředí zastupitelů pro použití těch financí. Pak je tam, že by další rovnika, že by teda, tam jsme tenkrát pohodnali o tom, že by byly třeba možnosti nakoupit akcie, třeba hlavně číslo v akci, ale to, jak jsem se potom ještě k tomu ten komentář, jak jsem se dotazoval, tak to prej lze, proto tam je pouze formou nějakých těch dluhopisů. A to si, což je poběrně se předmění, abych se asi čítal. To je proto, abyste jenom rozuměli, jaký byly ty varianty. A samozřejmě to bude potom součástí té smlouvy o spolupráci, která také přišla ale pozdě a v současné době je mají zaslaná teda na kontrolování našimi právními zástupci. Takže zatím není a se není ani jako nějakým způsobem nutnost spěchat. Potřeba to všechno prověřit, aby tam nebyly ty věci, které nás potom zavazovaly k ničemu, z čeho jsme se nemohli vázat. Ptám se, chce se jiné co zeptat? Něco? Já jako v principě myslím, vůbec nemám problém pokračovat v jednání s touto firmou. Nicméně tady ještě nabídce od nich, která tady poukazuje na vysvětšenou roční cenu 40 Kč za megawatt hodinu a od 7 milionů pro město ročně. Tak v dnešní ceny se pohybují kolem 100 euro za megawatt hodinu, takže tam by byla odměna městu na 3 miliony 600, to se mi zdá málo. Takže v případě pak dalšího jednání s nima, tak bych určitě tlačil na vyšší odměnu pro město. To je jako za mě. Děkuji. Já chci právě navázat, já si pamatuju, že v těch nabídkách dřív byla nějaká paušální částka a potom nějaký prémie z odběru nebo z výroby. A taky tam byla zase odděleno jiná, že kus fixní částka městu
a obyvatelstvu tak 5000 korun za odběrné místo doma elektroměru. To je ta další varianta. No, ale to jsme doručili. A tady má prostě jenom jedinou vlastně věc, že ty veškeré peníze půjdou do občanského fondu nějakého, a třeba půlka teda bude v rozpočtu města, a z rozpočtí vedou se obyvatelům. Tam je pouze na nás. Příklad bude nejvyšší procent, je tam pár deček, a to bude 50%, jo? Což vlastně tak bylo spravedlivý, půlka pro města, půlka pro občany. Ale chybíme tady tak, a je to závislý na tom prodeji, jo, na všechno, jo. To dřív nebylo, tam bylo na 8 milion na tvrdo, jako tenkrát. Máš lepší, máš pravdu. Já jsem se taky dotazoval o to právě typkou věcí té vzájemné komunikace a zase nějaký to sjednocení, ten konsenzus, a to je právě součástí i té smlouvy o spolupráci. Plně souhlasím s tebou, že tam byla de facto zhruba z nějakých 75% byla vlastně pevná částka, která byla za jednu větru elektrárnu, samozřejmě v tom daném výkonu, já jsem měl třeba čtyřma, a zhruba čtvrtina, 25% nebo, byla závislá právě na té, byla proměnlivá, na té okamžité, v daném čase, té ceně za tu megawattu. Já jsem se odklonil do toho právě zamontovali ty dluhopisy, kde nám taky pomůžili, tady teda není potom ta druhá varianta s těma dluhopisama, přesto vlastně nám teď přešlo, de facto se dá říct, 50% skoro do té proměnlivé, protože oni nám garantují tu minimální 85 těch za tu jednotku, že nižší, když to klesne, tak nám budou garantovat tady příjem. A to je věcí teď konkrétní toho komunikace. Přesně tak, tam to bylo situovaný jiné. Gracias.
všimla si ta, ta pozice vyjednávacího stavu pro ty samosprávy. Takže asi je jednoznačný, že presní do nejvyšší budoucnosti, co říká tý rozhodný, tý soustavy teda, nebude nějakým způsobem to EGD budovat nějaký množství kapacity, takže se zřejmě využívají jako ty stávající, kde jsou, kde tu mají důležitost. To znamená, jak se říkal, je to dostatečná kapacita pro rozhodné síti. No. A víme to, že samozřejmě tamto napojení, víme i, že firma UN vlastně chce na sousední katastrofu v té stejné oblasti z důvodu napojení stavět jedný plán. A tam asi to asi taky nějak my asi neuvidíme, protože jim zájmy. Ale jak tady říkal Lota, je to pouze potvrzení toho, co v Rusu se děje, že jednáme a i i z toho důvodu, že ten zájem tady té firmy nebo toho je teda je největší a byly skupiny důležité, i rezervace, už je pro ně velice důležitý a samozřejmě, jak už jsem říkal, tak ta kapaca se nedá nakliknout, je tam nemá, protože má tady ty další termíny, co bude nějaký všechny oblasti, já jsem mluví a tak dále, ti říkají, že mají samozřejmě pro co to není pravda, že by se jim ukázali, ani když byli vyzváni dodatečně, včetně pana Prokopa, i Kukák. Dokonce není problém, aby se to rozšířilo. Mluví samozřejmě za jiný subjekt, který to bude financovat, což je EGD, jsou to nemají, jsou to peníze. Dokonce nemají problém s nějakým třeba posunutým ohledně vojáků, těch leteckých kodidů a takový, to bude nesmysl. A samozřejmě i potom ten čest, také o to bez znamená jedna, to úplně stejný vzali a akorát to byli jenom jatů. Takže z toho důvodu vlastně dostali všechny ty nejkvalitnější vztahy v rámci toho jednání, které si to pomůže. A je to dneska ve chvíli nosy, kdyby to nějakých se jeho to začne a nejvává. Já bych si dovolil taky k tomu já. Za prvé ta částka, kterou tady oni nabízejí, jak zmínil Erik, jestli je dneska 100 euro výkupní cena a od loňského července klesla ze 140 na 100 a neustále klesá, takže se dá předpokládat, že době realizace nebude ani těch možná 80 euro. Takže částka pro město 2 miliony je vůbec, jako bych řekl, nepodstatná, co se týče rozpočtu. Když uvážíme, že pokud by byly obce, které nemají, bych řekl, vzorné úhlu těchto takovýchto firm, které chtějí ty elektrárny postavit, tak se prostě s rozpočtovým určením daní těmi přidělenými prostředky dokáží srovnat a i se rozvíjet. Takže ta částka je podle mě úplně, jak bych řekl, úplně marginální. To za prvé. Za druhý se chci zeptat, jestli jste se zeptali nebo dokázali u EGD jako vlastníka tý rozhodně, kdo konkrétně má ten výkon rezervovaný. Protože já mám informaci, že ještě další subjekt, který to má rezervovaný, sice vám ho třeba nepředložil, ale má ho, vidíte ho. Vy jste viděl tu smlouvu? Já jsem neviděl, ale proto se ptám. Já jsem viděl, jak tu smlouvu tady byla pomlouvala toho v tom září 23. Při vykátí zkusce přímo smlouva teda podepsaná tím EGD a těmi konkrétními zástupci. No. No dobře, ale si existuje ještě jiná, jiný subjekt, který má tu rezervaci zaplacenou. Existuje ještě jeden subjekt, to je ta firma UN. To je kdo? V tou jednou determinovaná katastrofa Rumunský. No tak já mám zase informaci takovou, že tady na ty rozhodně to má zaplacený ještě další subjekt. Takže by mě zajímalo, obecně platí, že se dá vybírat ze dvou nejlépe ze tří nabídek. A pak by mě zajímalo, jestli jste třeba oslovili ČES,
který hodlá taky investovat do větrných elektráren a měl by o to zájem. A pak jednali samozřejmě v jiných lokalitách a vůbec dále, jako neměli zájem něco je tak změnit, nebo něco dále. Jako já principiálně bych přivítal, kdyby byly na stole minimálně dvě nabídky, ze kterých by bylo možné se nějak rozhodnout, která je nejhodnější. Tato data jako je, bych řekl, nic neříkající. Nebo říká, ale je to prostě relevantní pro rozpočet města. My už jsme tady měli ty nabídky, no. Tady víceméně tímhle tím trošku, že je to změněná, tak se zatím mění. Situace, ale já říkám, tady měte zase pokud další fáze je schvalování příjmu, když se budou spolupráci, včetně teda rozhodla zapracované tady ty finanční důvody. No, z toho důvodu taky navrhuji, aby změní usnesení zastupitelstva bylo takové, že zastupitelstvo bere na vědomí nabídku firmy V, cenovou nabídku respektive dvě, ale ne v tom smyslu, jak je to tady uvedeno, že bude výhradně se pokračovat s firmou V. Protože určitě jsou ještě další varianty, které by mohli vidět, posoudit nebo nechat posoudit, případně externími odborníky, kteří se ekonomice energetiky vyznají. To nepředpokládám, že nikdo z nás je. Jiné nabídky, než tady jsme tady měli, nejsou. Václav, ty máš konkrétní firmy, která tam má, rodiče má zaplacený. Jako, tak nám je všechny. Je to vyžený pořád. Jako hodně Martin Mořák. Tak jako asi o tom se tady baví, když jako to nedoloží, tak je taky špatný. Tak nejde jsem samozřejmě, to nedomí. To jste věděli a tak říkám, tak asi to nazve. A on to tady poslal vlastně už svůj kanál, který jsme tady měli vlastně v tom PowerPointu, a to je tak jako výborná pro přednášení a přednášení škola, tam byly žádný konkrétní podmínky. Tak se tam bude teda měli potřebit ty rozhody, že jsme na vodí. Konkrétní čísla dostáváme od webu dneska. Do té doby, od budoucího jara, to taky byly jenom obecní řeči. Ne, ne, to už tady byla nabídka, co jako jsem měl. Cenově ne. Cenově ne. No, cenově. No to, nabídka, co tady říkal, která se tím liší od této, ta tady už je minimálně rok. No, přes rok. Fou, to je nikdy jo. To bylo nějaké potřebovalo. No, děkuji. Prosím, všude,
co neschválíme tady konkrétní smlouvu nebo odměnu nebo směr, kterým se bude ten tok těch peněz od té firmy směřovat, ale na druhou stranu mám trošku souhlasím s kolegama, já nevidím důvod, proč bychom měli schvalovat, že budeme jednat jenom s jednou firmou, myslím si, že třeba pan produktor, že bychom na trošku ztratili vyjednávací pozici, takže možná ještě trošičku proti tomu, co doporučuje rada, ale já taky s tím souhlasím. Myslím si, že by se to mohlo schválit v tom znění zastupitelstvo města počátky rozhodlo pokračovat věci místních záměrů větrných elektráren v katastru města počátky pouze bych vyškrt. Investorem ve větrná energie se o předloženém rozsahu a B na vědomí jejich nabídku odměny pro město počátky. průmyslový produkce jako Evropa, tak prostě musí padnout emisní povolenky a musí padnout
kupuje se to, na co je doplacené, to, co člověk potřebuje. Bez dotací by někdo žádný pozemník nepostavil. To by postavili fanoušci, který to baví a který se s tím zabávají. Ale jestliže to chce někdo, aby na to vydělal, tak bez dotací ani rád. Takže myslím si, že spravedlivý by bylo s evropskými volbami uspořádat referendum. To je jedna věc. A druhá věc je, jestliže to chcete na to bylo sami, tak prostě navrhnout fixem částku dál do elektrárnu plus index inflace. A jestli se to točí nebo netočí, jestli vydělávají nebo nevydělávají, to je jejich boj. Oni vám tady tím naznačují, že když nebudou vydělávat, tak vydělají na nás. Takže to asi všechno. Už asi nic ne, já děkuju. Budu rád za to referendum. Ne, jako to potvrzuje jako ty slova, co jsme tady tak nějak zazněli i od těch zastupitelů, že samozřejmě tu další tím krokem je ta buď schválit nebo neschválit v tom nějakým časovým, řekněme, horizontu tu novou spolupráci a se tam vyhnávat ty, to není ukončeno vůbec, jako, protože tady to je taková trošku vhodný, trošku i zase změna, že odraz, tak okay. Takže to je všechno věcí, tady je opravdu teďkou jenom, jestli dál budeme vůbec se o tom bavit, nebo ne. Jestli tak budeme přemýšlet o tom licenci, nebo ne. A pak jestli teda tady je to nějaký protinávrh, tak to můžeme nechat prohlasovat. Ale tohle to určitě děkuji za panu Kovalinu, za šířící komentář, že... Ale bohužel tam jako to, co bude s Evropou, asi těžko možná někdo aplikovat, jo. To tam různý teda, městí a čumí, ale to je těžký jako teďkom i s ohledem co na ty sousední státy a prostě uzavit zavírání některých těch zdrojů, teda ty energie. Ale jo, takže to asi bude všechno pro nás asi potom i překvapení. Nevím, do jaký míry. Takže děkuji za tu připomínku a kdybych se vrátil teda k tomu dnešnímu bodu a já bych teda si ještě nikdo nemá, tak bych tady nechal teda ještě jednou zopakovat ten protinávrh pana Dostala, začali jsme samozřejmě hlasovat ten protinávrh. Takže ten protinávrh by změnil. Zastupitelstvo města počátku rozhodlo pokračovat ve věci místní záměry výborných elektráren v katastru území počátky s investorem Vrchvětrná energie z ROŠ předloženém rozsahu a bere na vědomí nabídku odměn pro město počátku. Poslední tečka by byla za tím investorem Vrchvětrná elektrárna Servo tečka. Takže předloženém rozsahu to je už, že nějak schvalujeme, nebo se vyjadřujeme, nebo s tím souhlasíme, s tím předloženým, já bych to předloženou. Můžu být, že si návrhem i 4 vytrníky, ten rozsah. No dobře, ale tak to není součástí, nebo to potom víme. No samozřejmě, je otázka, jestli tam budou 4-3, čili bych tam ten rozsah vůbec nepsal, jenom deklarovat, že ano, že s nimi budeme pokračovat v jednání, tím svojí vyjednávací pozici. V tomhle případě neoslabujeme, vypustili jsme z toho pouze, vypustíme i další udržitky za tím, že z nějakých ústního dokumentářů tady k těm jejich podkladům a prostě ano, s váma bude dál jedna. Vyjádříme zájem. Nám to bere na vědomí teda nabídky těch odměn, ne? Ne, jenom tady jedna na půl věty. To je ten můj protinávrh. Dobře, takže děkuji. Pokud nikdo nemá, tak já bych nechal svou tom protinávrhu. Ruky, bude teda pro. Děkuji a o těch dalších už mám na smyslu. 15.